1. září jsme s naší Kamerou navštívili základní školu Kostelní, abychom společně přivítali nové prvňáčky při jejich prvním školním dni. Letos je 22 prvňáčků, z toho jsou dva individuální vzdělávání, to znamená vzdělávají rodiče doma sami, ale jsou přijatí k nám na školu. Je to takový typický počet u nás ve škole, 20 žáků přijímáme běžně. Zeptali jsme se, na co se děti do školy těší nejvíc. Na přírodopis do školy, ještě na počítání a na psaní. Na čtení. A na co ještě? Na učení. Těším se na paní učitelku. Myslím si, že paní učitelka bude hodná. Paní učitelka Marie Troblová je hodně zkušená paní učitelka. Už je tady od začátku vlastně, nebo nastoupila jsem do školy a prakticky celý svou pedagogickou kariéru u nás ve škole je, takže myslím si, že ten výběr je moc dobrý. Tak na děti jsem se těšila moc, protože už si myslím, že to bude moje poslední první třída v mém životě. Připravovala jsem si pro ně už předem teda nějaké ty hry, soutěže, co budeme dělat teď v prvních dnech naší školy, protože pro děti je to velká jako taková událost. Ve škole se budeme učit číst, psát, počítat a ráda bych to dělala takovou formou hravou. Zajímalo nás, jak vlastně vypadají první školní dny prvňáčka. První dny budeme se seznamovat, budeme si říkat, co všechno máme ve velké škole dělat, budeme si hlavně kreslit, budeme si zpívat, samozřejmě budeme dělat i různé pohybové činnosti. Prvňáčkům se první školní den jistě líbil. Radost jim udělali i dárečky, co na ně ve škole čekali. Byly to dárky od městského úřadu v Tachově, potom to byly dárky od různých sponzorů a pak od firmy, která každý týden dětem připravuje ovoce nebo zeleninu do škol. Takže děti dostali penál, pastelky, gumu, pero, různé destičky, omalovánky, prostě měli tam spoustu dárečků. Škola však nezahálela ani o letních prázdninách. Probíhaly v ní opravy a rekonstrukce. O prázdninách nás čekala velká rekonstrukce, opravovali jsme záchody, původně jsem myslel, že spravím víc těch záchodů, ale bohužel ty peníze stačily jenom na dva záchody, na chlapecký a dívčí na jednom patře. Takže ty jsme opravili, jsou moc hezký a doufám, že příští rok dodělám ty zbylý. Potom jsme vymalovali nějaké třídy, dole jsme položili novou podlahovou krytinu na chodbě a takové ty další menší úpravy.